zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i na výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Milé váhy, já už míchám špalíčky pro vás. A podíváme se na to, co vás čeká v měsíci únoru. Konečně nějaký jako je radostný začátek výkladu, to tu zatím takhle nebylo. Máte to zajímavý. Moc se mi to líbí zatím. No, musím říct, že zdaleka jeden z nejpozitivnějších výkladů. Čím pak jste si to zasloužili? Tak se do toho pustíme. Xayael, on má takovou vlastně krásnou oblačnou náladu. Hovoří o tom, že člověk vlastně dostal v životě určitý, nebo získal určitý nadhled. A pokud ten nadhled necítí, nebo pokud necítí i nějakou změnu, tak stačí trochu meditace k tomu, aby toho dosáhl. To těžké je v podstatě za vámi. Teď už ve vás obráží strom a hlavně obráží tu vaše krása. S tím, jak věříte sami sobě, s tím, jak ve vás obráží ten strom, tak ta krása začíná být vidět a vnímají i druzí lidé, takže ve vás mohou spatřovat určitý ideál. Může se jim líbit, jak vypadáte, jak se strojíte, jaké máte oči. To, co dlouho zůstávalo třeba upozaděné, nebo to, co dlouho zůstávalo tak nějak stranou, najednou může být určitým způsobem oceněné. Tady jsou kořeny, tady je koruna. Koruna a kořeny a duchovní růst.
Kachiel, který tady je, říká, že přestože se dostáváte do té pozitivnější části svého bytí, tak vy víte, že je potřeba se účastnit všeho, i bolesti, i radosti, že není dobré to nějak vydělovat. Co znamená, že v tom životě, i když jste v tom slunném období, si můžete dovolit občas nějakou smuténku, můžete si dovolit i prožít nějakou bolest, zlomené srdce, ale vůbec to neznamená, že byste neměli nadhled, nebo že byste nebyli na tom sluníčku. Zdá se, že se víceméně odpojujete od toho zastaralého, že to je nějaký proces, ale tadyhle je už spíš cítit to, že se překláníte do té nové fáze, že hledáte nový způsob, jak být, jak žít, co dělat, čím se zabývat. A Jachoziel je krásná karta, která říká, že když člověk zapisuje svá požehnání, když nechá promlouvat svou milost, tak tím vlastně oživí svůj vztah k druhým lidem a začne žít svůj život, protože přestává tak nějak bojovat. A vlastně ten život prožívá jako zázrak. Genezaiel, stejně jako Kachiel, tomu dává hloubku, co znamená i v tom, co prožívám jako teď velké své osvobození a v tom, co mě teď podporuje, mám vhled do složitých zákonitostí. Dokážu se naladit na těžké věci, dokážu využít přechodných šancí a tak dále a tak dále. Damagáš ukazuje na zralost, co znamená, dochází tu k nějakému prozření, dochází tu k nějakému vyjasnění. I ten Xayajel s tím sluncem, které je za těmi mraky, to je vyjasnění. Plus ten Damagáš, to je dvojí vyjasnění. Znamená tím, že se něco odpojilo, se vaše věci významně vyjasnily a vy můžete vidět do věcí a dopředu. Jadiel představuje to, co ještě odvádí vaši pozornost, co vás rozptiluje. Ale vlastně naznačuje, že zůstaň jenom ve svojí posvátnosti, něco se v tobě ještě vzdouvá, souvisí to třeba trošku s tou bolestí, se zlomeným srdcem a tak, ale najdeš svoji cestu, najdeš svůj klid. A Kaziel, mně přijde, že je vyloženě jako taková odměna, protože pro mě ten Kaziel je hodně, hodně pozitivní. Je to tichá moudrost a plamen vědomí. To znamená, spoustu věcí vím a mé vědomí spaluje všechno negativní, spaluje všechno, co mi brání. Já mám jediný úkol. Pokud se mi něco nelíbí, tak k tomu připustím svůj odpor. A to je celý. Zdaleka jeden z nejlepších výkladů na měsíc únor. Opravdu. Důvěra je něco, co máte v sobě nechat růst, promlouvat. Důvěra v sebe, v božský plán, důvěra v druhé, důvěra v to, že vše v pořádku. Kariéra. Možná, že to odpojení se týkalo něčeho ve vaší kariéře. Možná začínáte novou kariéru. V každém případě kariéra tady hraje prim. Možná si potřebujete ujasnit nějaké věci, než se vám otevře další cesta. A sny. Sny, které máte snít. Sny, které si máte dovolit. Připust svůj odpor k věcem, pokud tam nějaký je. A jak jsem říkal, to je jediná věc, kterou tady vlastně máte udělat. Takže dovolte si snít. Dovolte si snít velké sny, třeba i o své kariéře. Nic nepotlačujte. Protože ten měsíc je pro vás plný obrovských možností, obrovských příležitostí. A když vezmu vás všechny dohromady, pokud byste toto všichni dělali, snili své sny, tak si pomůžete navzájem. Protože rozšíříte vlastně to pole vašeho znamení. To se velmi rychle převibruje. Těm, kteří ještě nejsou úplně odpojeni, pomůžete odpojit. Těm, kteří nemají ještě své sny, pomůžete snít. A vyladíte se všichni na
lepší podmínky pracovní, na příležitosti, na to, aby se vám otevíraly dveře. Pomůžete si zpracovat ještě nějakou bolest, pokud tam přetrvává. Takže tu je nádherná energie podpory, důvěry a lásky. Já k tomu nemám co dodat. Vytáhnu ještě kartu jak nahoře, tak dole. Ta nám ukáže most, po kterém budete přecházet. Inspirace jako energie z hůry. Božská inspirace dole, co znamená, vy cítíte, vnímáte. Uzdravení, to je ten proces. A božský záměr. Všechno se děje z jednoho prostého důvodu. Nahoře chtějí, abyste byli tam, kde jste, nebo aby vás dovedli tam, kde máte být, a vy máte jenom s důvěrou proplouvat jako tady ty rybičky na obrázku. Takže hodně štěstí a my se uslyšíme v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Duvková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Gregorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ivona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorňová, Zdeňka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouha, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.